Tento krásný den vás opět vítám na našem statku. Kohoutek nás přivítal. My se tady podíváme do skleníku. Rajčátka, co jsem vysázala sem ven, jsou krásná. A vevnitř už je to taky pěkné. Tady, jak vidíte, obě okurky se rozrostly. Hlavně tahle. A pekingské už budu moc i sklízet. Bazalka, je jí málo a už i kvete. Je ta tmavá, tak ta kvete fialově, a to je ta obyčejná, tak ta kvete krásně bílými kvítky. Co se dýní a melounu hlavně týče, tak už mi zbylo ve skleníku už jenom tohle. Ostatně jsem všechno vysadila ven. Jestli si vzpomínáte na tu levandulku, tak bohužel tohle veškerý, co mi zbylo. Mám jich to jenom 2, 4, 6. No, tak uvidíme, jestli vůbec z toho něco bude. Tady pórek už možná budu moct za chvilku vyndat ven, ale uvidíme ještě. Tady mám ještě rozesazený nějaký rajčátka. Tady. A tady to je pepína. A Hantiček mi tady teď pomáhá. To je naše ozdobná travička. Tady. A tady. Bohužel tohle je zrovna to, co jsem si nedoufala, že vyroste, protože oba dva druhy už nám tady různě rostou. Tak bohužel. A ještě tady vlastně tohle vypadá jak meloun, protože semínko, co bylo rozpulené, z kterého to vyrostlo, vypadalo jako melounový. Vyrostlo nechtěně. Takže uvidíme. Je trošku schvácená paprika. A tady máme druhý melounek. Zbytek afrikánku. A tady, jestli si ještě vzpomínáte, tu tím už to asi vzdávám definitivně. Ještě jsou vidět i popisky. Bohužel tam vůbec nic. Což mě dost mrzí. A asi už budu muset končit, protože maličký nám právě utekl. Rozloučím se s vámi s pohledem na víno.